Hezký den všem sále. Jsem velitelem skupiny kybernetických sil a informačních operací, což je útvar armády České republiky, který je určen primárně ke třem věcem. K vedení informačních operací, psychologických operací a civilně vojenské spolupráci. Z definice tady vyplývá, že práce s informacemi a informačními zdroje naším denních chlebem. Tudíž... Já se vám pokusím vysvětlit, jakým způsobem my s těmi informačními zdrojemi a informacemi pracujeme. Samozřejmě v té míře detailu a tomu fokusu, který si domnívám, že vám bude užitečný, ať už pro vás osobně, anebo pro vaše studenty, s kterými budete pracovat. Pochopil jsem, že na své vystoupení mám přesně 30 minut a pokusím se na otázky ponechat 10, ideálně 15 minut, tak na konci můžete vyhodnotit, jak jsem se trefil. Tak, co si tady vlastně řekneme, o čem to bude? V prvé řadě vysvětlíme si, jakým způsobem se pracuje s těmi informačními zdroji. Ta metodika je vlastně stejná, neměná od druhé světové války, je proto dobrý důvod. Věc druhá, jakým způsobem oddělovat informace od emocí. Emoce jsou tím nejvýznamnějším šumem v příjmu těch informací pro běžnou laickou veřejnost, ale je to, platí to i pro profesionální analytiky, kteří si toho musí být vědomi. A žijeme v 21. století a jsme na konferenci Digisech, takže řekneme si něco maličko i využití algoritmů pro tuto práci s informačními zdroji. A zaměříme se výhradně na takovýto nízkovisící ovoce, který vám dá maximum uh, užitku za minimum úsilí. Takže snad to oceníte. Tak. tak, jsme u té uh, metodiky práce ze zdroji. Uh, je třeba chápat, uh, že tato metodika byla vymyšlená pro použití v, v armádním prostředí a s službami. Uh, byla vymyšlená uh, britskou armádou v průběhu druhé světové války. Nicméně nakonec rozšířila prakticky do všech armád světa, pro těch západní to platí skutečně na 100%. Jaký je hlavní princip tohohle hodnocení informačního zdroje a informace? Je to alfanumerický kód a hodnotíme, a což je velmi důležité, separátně kvalitu toho samotného zdroje a kvalitu té informace. Musíme být schopni v hlavě tyhle dva aspekty úplně oddělit. Spolehlivost zdroje se vyjadřuje na té škále A až E, čemž A je nejspolehlivější, E je nejméně spolehlivý zdroj. Pokud o tom zdroji nevíme vůbec nic, tak je to F. Je dobrý důvod, proč to písmeno F stojí mimo tu pětibodovou škálu. Jo? Protože si musíme být schopni přiznat, pozor, tohle je ten specifický případ, kdy o tom nevíme vůbec nic. Je třeba si pod tím něco představit, co to je ten Ačkový zdroj. Jo? Ačkový zdroj může být tajný agent ukrytý v nepřátelské, uh, nepřátelském velitelství, který denně posílá akurátní zprávy, které se potom potvrzou na bojišti. Jo? To může být. Ale taky to je logicky zdroj, kterýmu asi typicky nemáte přístup. Uh, může to být uh, třeba zahraniční zpravodaj. Když dám příklad uh, David Borek z České televize, což je uh, blízkovýchodní zpravodaj, a uh, myslím, že nenajdete uh, zprávu za poslední 14 dní, která by se potom musela dementovat, která by byla chybná a povšimněte si, protože to uh, zkušený zpravodaj, že používá uh, dvě metody. Uh, tu zprávu nebo tu informaci, kterou podává v té zprávě, typicky uh, je schopen kontextualizovat. Uh, říká, víme to o tohle zdroje, a tudíž to znamená tohle. Uh, at a a B uh, je schopen přiznat, co v té situaci ještě neví? To je strašně cené nejenom u novináře, kteří k tomu typicky tendenci nemají, ale specificky u vojenského zpravodajce, který dle mých zkušeností typicky ve třetině případů říká, tohle ještě nevíme, nevím, těžko říct. Je to úplně normální přiznat ty bílé místa. Problém je, že nemalá část těch... Um, Novinářů, médií a podobně chtějí podat koherentní příběh od A do Z, přestože v ten moment to ještě vlastně není možné. Takže to jsme u zdroje. Samotná zpráva. Jak hodnotíme, jak vysoko v té škále jednička nejlepší, pětka nejhorší, šestka zase nevíme vůbec nic. Jak k tomu přistupujeme? Je ta zpráva logická, máme ji potvrzeno i z jiného zdroje. A je, je důvěruhodná, tak je tu jednička. Pokud to není potvrzeno, je zdroje je nelogická, vyvrát dalšími zdrojemi, tak je to pětka. A tohle je metrika, matice, kterou já osobně používám ve svém běžném životě, když tu nějakou zprávu, ať už z médií, nebo zejména ze sociálních sítí, tam si myslím, že tohle je skutečně základní prostředek, bez kterého nemáte šanci se těma zdrojema procpat. Aby jsme byli u konkrétního příkladu, uh, už to tady vlastně bylo zmíněno v dotazech. Bylo tady nějaké údajné bombardování uh, palestinské nemocnice v pásmu Gazy. Jak k tomu přistoupila média? No, jak vidíte podle titulku, uh, tak šel čas z New York Times, kde ten titulek se musel měnit třikrát, prostě protože um, ta zpráva byla jako reálně vyvrácena. Jak k tomu vlastně došlo? Už zase zase zbudím, no, Je to klasický řetězení zdroje, prostě vyprání ty informace přes několik stran. jak se ta zpráva dostala do českých médií? Typicky New York Times řekl. New York Times napsal. odkud to věděl New York Times? to věděl od ministerstva zdravotnictví v Gaze. Kdo ovládá ministerstvo zdravotnictví v Gaze? Čistě Hamas, je to, je to, jeho, jeho ministerstvo. To znamená, neznamená to nic jiného, než Tiskové oddělení Hamásu řeklo, jo? takže to jako, jaký je to zdroj, no tak je to Ečkový zdroj, je to naprosto nedůvěryhodný zdroj, a z kterého nelze nic dalšího vyvozovat. Ta samotná zpráva, jak byla důvěryhodná ta zpráva, a došlo k tomu incidentu a během desítek minut byly perfektně spočítaný oběti, bylo to 500 a bylo jasný ten mechanismus, všechno v tom měl Hamás jasno. Pak se samozřejmě ukázalo, že z toho neplatilo vůbec nic, protože jednak už v průběhu toho večera byli, bylo několik nezávislých na svoje videí a bylo jasné, že tam nedošlo k schození letecké pumy, jak bylo původně to obvinění, ale že šlo o raketu. Ve chvíli, kdy skončila noc a bylo, bylo vidět, byl tam jasný pozblás, to znamená sní velmi měkký kráter vyhozený jedním směrem od O, o, na opačnou stranu, než ta raketa přiletěla, takže ta zpráva byla reálně vyvrácena. Samozřejmě i ten počet obětí byl někde úplně o jeden řád méně, o, při nejmenším. Takže to je jako příklad. Kdyby, kdyby k tomu ta média přistupovala podle té spravodajské metriky, tak tu zprávu nemohli nikdy vydat. Ale stalo se to. A stalo se to řadě velkých médií, jo? což je trošku jako varování a že ve chvíli se velká média snaží rychlostně dohnat sociálních sítí, rychlost sociálních sítí, tak to může skončit někdy v slzách. Tak, jsme u toho druhého principu a to je oddělení informací od emocí. My jako lidi prostě jsme evolučně vyvinutí tím, aby jsme ty informace dokázali třídit rychle. No, aby nás než, lev, a ne, nejedli jsme ovoce, který vypadá jedovatě a tak dále podobně. Problém je, že jsme dneska žijeme v mnohem komplexnějším světě a tenhle ten přístup, který jako, jako, mezolitu byl bez pochyby dobrý, a tak v nově informačních technologií má svý limity. A všichni trpíme nějakýma kognitivníma zkresleníma, nevyhnutelně. Nebo to, jestli jsme si jich vědomi. Dám tady nějaký příklad, třeba ta jednička vlevo nahoře, to kotvení. Ve chvíli, kdy ten Hamas vypálil tu informaci 500 mrtvých, tak všichni se už potom od, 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 od toho čísla. Jo. Jestli je to víc, míň, jestli je to nadsazený nebo ne. Ale reálně se mluvilo o tom čísle 500, protože ho někdo vypálil. To byla ta kotva, jako když ta loď, která schodí tu kotvu, zakotví, tak ona samozřejmě dál se může pohybovat doleva doprava. Ale zase ne o tolik, že ta u jí moc nepustí. Jo, to, je, to je ten princip. A druhý princip, který bych třeba zmínil, je ten, ten klam přeživšího, jo, tam vpravo, vpravo dole. Klam přeživšího není nic jiného, než. Například někdo, kdo pochází z chudých poměrů z Geta, dotáhne to na Harvard. Jo? Tak možná pak bude svět vidět těma očima. Když se to podařilo mně, tak se to může pořád každému. No, ale neuvědomujeme si, že on je no, to, ta desetina procenta, který mu to vyšlo. No? nebo vlastně jak ten princip byl původně teoretizován, bylo to na výzkumu britského královského letectva během druhé světové války kdy oni se podívali, když ten bombardér se vracel a měl v sobě díry, tak chtěli to, to brnění tomu letounu, nějaký to pancéřování dát tam, kde bylo nejvíc těch děr od, od těch kanónů. No, ale italský matematik jim vysvětlil, že to je přesně špatný přístup, že je třeba to brnění, ten pancíř, dát tam, kde žádné ty díry nebyly. Protože tam, kde pokud do toho místa ten bombardér zasežen byl, tak se nevrátil z toho, té bombardovací mise. je to úplně proti lidské intuici, ale je to tak. Důležitý je, že každý z nás tyhle ty kognitivní zkreslení v sobě má a je velmi důležitý, aby si byl vědomen, vědom těch vlastních kognitivních zkreslení, kterým podléhá nejčastěji a v kterých situacích. To třídí dobrýho zpravodajského analytika od toho špatného. Já se pokusím to vysvětlit na konkrétním příkladě a to sám sebe. Jo? Takže já, když o, se kouknu na tu tabulku těch 20 kognitivních zkreslení, tak jakými já, jako plukovníky Ivo Zelenka, trpím nejčastěji. O, jednoznačně podpora zvoleného. To je ta první, tam to o, psycholog Kahneman vysvětluje na tom případu. Koupíte si psa, máte ho rádi a když občas stropí nějakou neplechu, tak to přehlížíte, protože jste vynaložili spoustu peněz, emocionální energie do toho psa. Já to mám třeba na tom případě, že například jsem spoluautorem jednoho dokumentu, který podepis, popisuje, jakým způsobem se má používat výsadkové vojsko. Je to doktrína výsadkového vojska. Pokud by někdo teďka přišel a chtěl to úplně překopat a najednou přišel, že to má být úplně jinak, tak já pravděpodobně budu mít emocionální rezistenci vůči a, tak radikální změně. Jo? Samozřejmě jsem si toho vědomý, takže bych to asi dokázal kompenzovat, ale to je rozhodně, čím já jako, trpím, je? třeba si to přiznat. Mám určitě proinovační bias. Jsem člověk, který když přijde do mý organizace, tak se u všeho dívá, jak by to šlo dělat jinak. Jo? A mám ten, tendenci přeceňovat a, důležitost a, nebo pozitivní přínos těch změn. Někdy je možná lepší to nechat tak, jak to je, a ne vždycky, a málo kdy to tak skutečně je, zejména v státní správě, ale a je třeba si toho být vědomý. A poslední a třetí, a podlehám stereotyzopize jednoznačně. A když hodnotím nějakou ruskou jednotku, která je nasazena na frontě, tak mám tendenci si říkat, pozor, je, je, je složená z Rusů, tím pádem bude vedena nekompetentníma důstojníkama a demotivovanýma lidma a bude mít uh, špatný zbraně. Je to tak vždycky? No není, protože samozřejmě v ruské armádě je taky vel, velká heterogenita těch sil, takže jako jejich výsadkáři nebo námořní pěchota na tom budou úplně jinak, než jako nějaký motostřelovský uh, prapor, který dali dohromady před dvouma měsícema, takže je třeba si být toho vědomej, vidět sám sebe do hlavy a vždycky snažit ty, ty vlastní předsudky a ty kognitivní zkreslení tak nějakým způsobem vyvažovat. Tak, a jsme u toho třetího principu, a to je využívání algoritmu. Samozřejmě můžete namítnout, že těch algoritmů je mnohem více a že znáte lepší a tak dále. Využil jsem dva, který já osobně používám prakticky denně. A dávají mi velký benefit za minimální úsilí. proto si myslím, že jsou užiteční pro vás. Pokud používáte síť Twitter nebo respektive dneska X, tak je tam relativně nový program tzv. komunitních poznámek. Vidíte článek a najednou pod tím modrým textem může být komunitní poznámka, která ho uvádí na pravou míru a dává typicky nějaký zdroj. Což je. Uh, něco, co uh, najednou je komunitní verifikace té pravdy. Jo? Je až překvapivě, uh, překvapivě přesný ten, ten algoritmus. Pokusím se vysvětlit, proč je tak přesný. Protože to funguje třeba úplně jinak než Wikipedie, kde je to skupina lidí, která se vzájemně dohaduje. Tady to tak není. A uh, Je třeba chápat, že tu uživatelskou poznámku, kterou vlevo dole vidíte o rámo uh, tím červeným obdělníkem, tak v této fázi, když je, začíná se verifikovat ta informace, vidí výhradně ti, kteří jsou součástí toho programu, jako třeba já, protože jsem se aktivně přihlásil. Přičemž uh, ty ostatní, kteří v tom nejsou a jsou běžní uživatelé Twitteru, ji vidí až v momentě, kdy je skutečně tím algoritmem verifikovaná, což trvá typicky několik hodin. Uh, je třeba chápat, uh, že to, že já tam jsem a hodnotím cizí poznámky nebo vlastní píšu, tak zároveň znamená, že já jsem součástí hodnocení. Já jsem hodnocen za to, jak kvalitně hodnotím, jak dokážu pracovat s těma zdrojema a jak ostatní uživatelé hodnotí mé poznámky, které jsem napsal. A tím se mi snižuje nebo zvyšuje skóre. Takže je to takový jako self-policing mechanism. Částečně je to algoritmicky vyhodnocováno částečnou komunitou. Pokud to s prací s otevřeným zdrojů na sociálních sítích myslíte vážně, tak byste podle mě měli být součástí tohoto programu. Prostě proto, že vy budete mít ohromný časový náskok před svými kolegama a mimochodem i před velkými médiama. Protože dá se očekávat, že pokud se tam objeví něco, třeba nějaká fotografie, a která je z úplně jiného konfliktu, nebo tam chybí nějaký kontext, tak jeden nebo dva z těch tisíců a tisíců uživatelů si toho všimnou dřív než vy a ten kontext tam dodají. A vy se můžete podívat na ten zdroj, jestli vám to dává smysl nebo ne. Čo? Najednou místo jako toho jednoho páru očí, jsou tam tisíc pár očí. No má tam najednou spoustu spolupracovníků. Fantastický nástroj. Takže pokud jste na Twitteru a používáte je jako zdroj informací, vřele doporučuji. Tak, algoritmus číslo dva, a to je Google Images. Jak, pokud jste posedívali na, na stránky DigiSearch, tak tam vidíte plukovníka Zelinku s tímto mezelným baretem na hlavě, který mám teďka Rovněž na hlavě. Zároveň to vidíte v anotaci. Použil jsem tu fotografii i tady v té prezentaci. Vtip je v tom, že ta fotografie je fotomontáž. Není skutečná. Ta skutečná původní fotografie je ta, co je v dole. Je z roku 2021. Není na ní velitel skupiny, skupiny Kybernetických sil a informačních operací, ale zástupce velitele výsadkového pluku. Nebyl to plukovník, ale podplukovník, čili vidíte tam jiný počet hvězdiček, ale který samozřejmě zkušený grafik tam dodá, že to nikdo nepozná a má jinou barvu baretu. Všechno ostatní jsou jen odvozeny. Ta práce mě zabrala 15 vteřin z toho, z pomocí toho nástroje Google Images. Chápu, že teďka mluvím k velmi edukovanému publiku, ale to zmíním, možná budu nosit rasově do Aten. Pokud používáte Google Vyhledávač, máte tam ten vyhledávací řádek, tak úplně vpravo jsou tři ikonky a ta úplně vpravo to je ikonka Google Images. Tam dáte tu fotografii a ten algoritmus vám okamžitě vyhodnotí, co je původní zdroj a té fotografii, kde byla všude použitá a podobně. Takže najednou vidíte, aha, tak to není vybombardována vesnice v Gaze, ale je to šest let stará fotografie z Alepa. Z úplně jiného konfliktu, úplně jiný kontext to samozřejmě vy byste neměli šanci, jak už to běžný uživatel zjistit, protože asi jste nebyli v Alepu, nebyli v Gaze, takže znáte, jak tam co vypadá. Ale ten algoritmus to perfektně ví. No, že to jsou jako dva příklady algoritmů, které já osobně využívám denně. Tak, jsme úplně na konci mé, mé prezentace. Doufám, že jsem se trefil do toho limitu, který jsem si přece vzal. Podstatně je, aby to nebylo jenom povídání, aby se to mohli vyžovat dál. Uvedl jsem tam tři zdroje těm třem principům, který jsem uh, zmínil. Pokud to s tím myslíte vážně, nebo k tomu chcete navíc svý studenty, a, tak pracujte přímo s těmi primárními zdroji. A teď jsem připraven na vaše dotazy, pokud nějaké jsou. Já, já dovolení, jo, už vidím, tamhle dotaz, můžeme rovnout. Počkejte chvilinku, jenom prosím, ať slyší i všichni ostatní. Blažek, jak jste zpracoval informace z Blízkého východu, když tam reportoval Jakub Santo? Tak, samozřejmě, pokud bychom ho měl hodnotit jako informační zdroj, jo, takže co o něm víme. A pracuje pro českou televizi, a umí a místní jazyk, to znamená, není odkázaný výhradně na nějaký sekundární zdroje, byl přímo na místě, byl tam dlouhodobě. A samozřejmě každý z nás má jako v hlavě nějaký bajas, nevyhnutelně. Jo? Takže jako pokud jste si tohodle jako vědomí a dokáže toto vyvažovat, když ten zdroj hodnotíte a ta informaci přijímáte, tak bych to nevěděl jako žádný problém. Čili jako pro mě jako psanto je áčkový zdroj, ale se jako samozřejmě dokážu tam jako cítit nějaký odstíny nebo takhle, ale to je u každého z nás, že nikdo z nás není robot a má nějaký názory, nějaký, ať už politický nebo uh, jako společenský názory, které jsou nutně promítané uh, do toho, co, jak ty informace zpracovává, jak je podává dál. A tam je třeba chápat rozdíl mezi žánry. Jo? On tam byl v, v roli zpravodaje, to znamená reportéra, dělal reportáže, což je relativně surová informace, samozřejmě kontextualizovaná, přená tomu divákovi. Nedělal tam komentáře, jo, což je úplně nejž... publicistický, který by tohle to výrazně měnil. Takže já se snažím takhle odlišovat za mě ačkový zdroj. Mhm. Mě hned napadla glosa, že si ani už tím, že tu nikdo z nás není robot, nemůžeme být úplně jistí. Teda, když si vzpomenu na science fiction. Já se vás možná zeptám, protože úkolem vlastně vašeho, vaší jednotky, skupiny, nebo jak se správně jmenujete, skupina, mm. že? Ano. je v podstatě boj trošku s těmi dezinformacemi. A teď v tom veřejném prostoru hodně lítá otázka jednak svobody slova na jedné mm. straně, na druhé straně jako ten aktivní boj, to znamená mm. rušit, zabraňovat a podobně. Jaký vy na to máte názor? Já se to pokusím rozdělit do dvou částí. No. Jednak jako pojem dezinformace je dneska toxický, stejně jako třeba propaganda, což je původně neutrální pojem, který něco popisoval, dneska je to toxický pojem. To znamená, ano, v, na, v akademický půdě můžeme rozlišovat mezi dezinformací, misinformací a tak dále, ale my, jakožto komunikátoři, jsme mu snažíme vyhýbat jako čert kříži, jo. co je vlastně v jádru dezinformace. To je lež co je v jádru misinformace. Je to nepravda. Jo? To je ten jako semantický rozdíl. No jak s tím pracujeme? Uh, jako úkolem našeho útvaru není vyvracet dezinformace. Jo? To tak prostě není. Zároveň samozřejmě není úkol jako aktivně vypouštět, jo? což jako neděláme ze dvou důvodů. Jednak uh, jsme součástí jako demokratické společnosti. Armáda České republiky prostě musí dělat nějaké principy. To za A, A to je, jak říjme, ten morální, ten uh, zabej, ten um, jakoby, uh, utilitární. Jo? Na každou dezinformaci se dřív nebo později přijde. Jo? Vy ztratíte kredibilitu. Jo? Um, pokud my musíme jako, pracovat s tou dezinformací, tak z pravidla hodnotíme, jestli ohrožuje nebo neohrožuje zájmy českého státu nebo... Uh, České armády, nějakou třeba vliv na obrany schopnost nebo akviziční proces a podobně. A v tu chvíli má smysl proti tomu aktivně bojovat, ale pokud ne, pokud to nesplní ty kritéria, tak na to je spousta jiných subjektů, který by s tím měli zacházet. Já přece jenom teda ještě toho využiju, vy sám jste teď použil lež a nepravda, to je jedna z věcí, ve které mám trošku bordel já, protože já mám pořád pocit, že je to vlastně totež a uh, už pan prezident teda uh, a jiní jako se tohodle vlastně chopili, tak jestli byste nám mohl aspoň ve stručnosti říct ten rozdíl tedy. Jasně. A já jsem dneska tady pozvaný na oběd a bylo mi řečeno včera, že budou lazáně. Jo? A pokud přijdu na oběd a lazáně tam nebudou, protože je kucha spálil, tak samozřejmě jsem dostal informaci, která nebyla pravdivá, ale nebyla lživá, protože ten, kdo mi včera volal, tak nemohl tušit, že někdo spálí ty lazáně. Nebyl tam ten úmysl mě dezinformovat. Byla pouze nepravdivá. Jo? Takže ten úmysl, jestli ten, kdo ji říká, si je vědomej toho, že tam ta pravda skutečně není a typicky tím mě sledují nějaký cíl. Jo. Když jako vaše dítě bude lhát, že nedostalo pětku, tak ví, že rozhodně to tak není, protože ji dostalo a s tím sleduje, protože třeba nechce dostat na zadek. Že jo. Takže a myslím, že to je relativně jako jednoduchý vysvětlit tu distinkci mezi jako nepravdou a lží. No? Já jsem teďka takový znejištěný, protože ty, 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 vedeš útvar, který má, který má na starosti nejenom jako Tedy dezinformace, ale i informační operace. Mm -hmm. uh, mluvil jsi o demokratické společnosti a tak dále. A teďka mě z toho na chvíli jakoby vyplynulo, že říkáš, že my jako armáda v případě nějakého konfliktu nebudeme nejenom jako lhát nebo říkat věci, které jsou lživé, ale že, že, že nebudeme říkat ani věci nepravdivé. Uh, já jsem jim trošku zaskočený. Mm -hmm protože mně přijde, že jako k některým, k některým konfliktům tyhle věci přece patřejí. Uh -huh. I, I třeba, když se burcuje obyvatelstvo k tomu, aby, aby, aby vydrželo, uh -huh. tak jako dáváš jim naději, ale zároveň přece jako víš, uh -huh. že většiny z nich, nebo velký části z nich se to jako netýká a ty naděje se, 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 se nedožijou. musíš uh -huh. přece Podpořit morálku, povzbudit, ale to se často jako s tou pravdou. Uh, rozumím, rozumím. A uh, je třeba rozlišovat, uh, protože uh, jsem z armády, čili máme jako v, my v hlavě velkou čínskou zeď, jestli je, se to děje za války nebo míru. Jo? Za války jsou prostě jiný pravidla. To znamená například, já jsem zmínil v tom portfelu, co děláme, že, můžeme, že jsme schopni provádět psychologické operace. Je prostě v míru neprovádíme jinak než na cvičišti. Jo? Takže to je třeba jedná distinkce. Ale i za té války se nevyplací lhát, protože dřív nebo později, speciálně v dnešní situaci, ta lež bude odhalena. Na rozdíl od Hamasu, který nemá žádnou kredibilitu, tím pádem nic neriskuje, že bude lhát, a to platí pro řadu jiných hnutí, tak my, jakožto nejvíc důvěrhodná státní instituce, si to dovolit nemůžeme, protože to je, jako, to je naše velká síla, že jsme kredibilní. Jo? To sam samozřejmě neznamená, že potom. Za té války bychom nepracovali s, s emocema, jako to třeba tyká dělá ukrajinská armáda, která to myslím dělá velmi dobře, vede kvalitní informační operace. Ale zase, uh, ona spíš jako nějakou část informace vynechává. Jo? To znamená, veme ten ukrajinský konflikt. Uh, prav, uh, když si položím otázku, jestli pravdivě informuje o ruských ztrátách, tak říkám v zásadě ano, protože tady máme nějaký ty nezávislí agregátory, třeba Oryx, který tam jsou přímo vizuálně potvrzené ztráty a které korelují s tím, co říká ukrajinská armáda. Logicky jsou nižší, protože ne každý zničený tank je pak vyfocen a tak dále. Jo? Ale to nutně neznamená, že říká celou pravdu. Jo? Jaký informace víme od ukrajinské armády o jejich vlastních ztrátách? Žádný. Jo? Takže to je spíš jako ten přístup, který by se reálně za války používal Děkuju. Já teda zase naopak musím říct, že jsem vlastně čím dál tím víc znejištěn tím, když se používá pojem pravda, teď už víme, že i nepravda, lež, částečná pravda, tak vlastně si říkám, že tohle je, původně jsem si říkal, že to je citlivé téma, nakonec se vracíme k tomu stejně jako v loňském ročníku, že to je vlastně velká výzva. Poslední možná moje otázka, pokud se nenajde ještě někdo jiný. Vy jako armáda, od pana Spurného, jako od novináře jsme slyšeli, že vlastně pracuje i se tím školským prostředím. Jsme hmm. na učitelské konferenci. Jak to má armáda a školní prostředí? Spolupracují nějak v tomto, nebo lze se vlastně v tomhle obrátit? Já jsem se ptal po algoritmech hmm. a odpověď jsem dostal od armády, jo, což hmm. pro mě je vlastně nečekané, ale pozitivní. Uh, nevyhnutelně. Uh, zajména jako uh, takový nový progresivní druh vojska, jako jsou ty kybernetické síly, um, kterých jsem teďka součástí. No. Uh, asi bych zmínil jako dva konkrétní příklady. Uh, máme, my máme tu kybernetickou část, která je primárně v Brně, a pak je ta informační část, která je primárně v Olomouci. Jo? Já jsem to viděl na tu druhou. Ta první část ne náhodou je, je, je dislokovaná v Brně, protože Brno je prostě na, jako IT meka České republiky. Jo? A jedné, jestli je to VUT nebo Masaryko univerzita a další, to je důvod, proč tahle ta ITácká část je v Brně. Jo? Bez, to je to, ten hlavní důvod, proč ten útvar byl zřízen v Brně. Jo? Kvůli tomu akademickému prostředí. Co se týče té mé části, která řeší primárně teda tu civilně-vojenskou spolupráci, psychologické operace a informační operace, my máme, řekl bych, poměrně hlubokou spolupráci s Univerzitou Palackého, paradoxně jako s fakultou, kde byste to asi netypli, je to, je to fakulta filozofická, protože tam má velmi dobrou katedru lingvistiky a z hlediska analýzy těch textů a algoritmizace ty analýzy, tak kategorie lingvistiky jako dává překvapivě vysokou přidanou hodnotu. Jo. Takže a my se snažíme zatáhnout do tohoto akademické sféru co nejvíce. Takže tyhle asi tři univerzity bych vyzdvihl. Řebíček, dobrý den. Chci se zeptat, já se cítím být hlavně jako učitelem. Uh -huh. A jsem jako přesvědčený, že kritické posuzování informací je taková dovednost, kterou bychom v těch školách jako rozvíjet měli. A myslím, že všichni zde to tady jako víme. Ale co byste mi jako poradil? Na co se mám jako zaměřit v té škole? Mám tam ty jako živé děti, jak říká tady kolega Erik, kolegyně Irena. Někdy jsou živé až příliš, ale za to jsme rádi. Co s nimi? Co u nich mám rozvíjet? Na co se mám soustředit? K čemu je mám vést? Řeknu základní škola, střední škola by mě zajímalo třeba nějaký váš pohled. Jakou dovednost je učit osvojovat si proto, aby v tom světě dokázali opravdu se vyznat, orientovat a posuzovat? Já už jsem teda starý zbrojnoš, ale furt si vzpomínám, jaký jsem byl na gymnáziu. Byl jsem, řekl bych, poměrně zvídavý student, zejména v těch společenskovědních předmětech. A co mě osobně vždycky bavilo, pokud ten, ten vyučující dokázal to současné téma, o kterém jsme se bavili tak jako tak při přestávkách, a přenést do té hodiny. Jo? Takže o čem se asi dneska budou děti bavit, řekněme, že situace v Palestině je zajímat bude, i kdyby se to po nich nechtěl. To znamená, já bych to tam využil jako case study na různé věci. Jo? A jedno je, jestli, že bych to použil v historii, ten, no, ten konflikt nezačal jako včera, a rozhodně práce s informacemi, tak to je úplně fantastický. Jo? Třeba to, co jsem tady použil, tak ne úplně náhodou. Takže podle mě, pokud to téma je zajímá přirozeně, tak se tomu nebrání. Učitelé mají tendenci se bránit aktuálnímu tématu, protože z toho bude průšvih a, a rodiče mají různé názory. A, a jak se stane? Naopak, šel bych tomu naproti. Jo. Takže to je asi můj, co bych vám poradila. Nejsem učitel, takže možná nemám pravdu.